Ale všechno je jinak. Za Velkou Bíteší se první dvě skupiny sjeli, takže na čele máme opět 32 závodníků. 32 závodníků máme na čele. Do konce závodu nám tedy chybí posledních 16-15 kilometrů na čele letošního ročníku okolo Velké Bíteše, neboli závodu Velká Bíteš, Brno Velká Bíteš. Chybí poslední kilometry, poslední kolo na okruhu Vlkov, Osová Bytýška, Velká Bíteš. A závodí se opravdu naplno. Samozřejmě k tomu přispěla skutečnost, že obě dvě skupinky se sjeli a tím se dostali ke slovu, eventuálnímu slovu i sprintéři. Je to tedy klid před bouří. Vedoucí skupina jede pohromadě a na jejím čele to vře. Na čele se stále střídají nástupy. Naopak na konci této skupiny mají jezdci problém se udržet. Tak toto je krásný záběr, jak je natažená vedoucí skupina. O tempo se starají závodníci Prostějova a závodníci z Whirlpoolu Outdoor. A vidím tam i červené dresy týmu Lavi Outdoor. Samozřejmě nepříjemný boční vítr opět tuto vedoucí skupinku roztrhal. Někteří odpadlíci nestačí tempu čela vedoucí skupiny.
Jaká je situace na špici? Momentálně tam jsou dva závodníci. Jeden je z Prostějova, druhý je z Hradce Králové. Ale zbytek hlavní skupiny nebo vedoucí skupiny se snaží tyto dva uprchlíky dostihnout. Především zásluhou jezdce v červeném dresu z týmu Lavi Autor. Toto jsou tedy dva odpadlí jezdci z té vedoucí skupinky. A tady je naopak pohled na absolutní špici závodu. Pokud se podívám na dresy, tak jsem tam viděl kromě jezdců Virpulu také samozřejmě závodníky z Prostějova. Byl tam i nepřehlednutelný Pavel Boudný, na stejné straně rovněž nepřehlednutelný Vojta Nipl. A samozřejmě také Daniel Turek. Toto je ta vedoucí skupinka jezdců, která má dle mého odhadu přibližně 15 až 20 jezdců. A mezi nimi tedy, nebo z nich vzejde vítěz letošního ročníku závodu Velká Bíteš, Brno Velká Bíteš. Toto byl jeden z odpadlíků z té vedoucí skupiny a naopak tady už živě vidíme čelo závodu. Jen bych chtěl podotknout, že tento online přenos, jedinečný online přenos vám zprostředkovala firma Techniserv IT, specialista na služby v oblasti informační technologie. Bez nich by rozhodně nebylo možno vám tento závod takhle okomentovat. Nebylo by možné vám zprostředkovat nejen celý závod, ale především ty rozhodující závěrečné kilometry. Takže já bych chtěl poděkovat firmě Techniserv IT, že vůbec se do tohoto projektu vydala a že budou komentovat vlastně nebo zprostředkovávat a live komentovat tedy i závod v Jevíčku, závod mladšího dorostu neboli závod kadetů, prostě závod míru nejmladších. Tak, ve vedoucí skupině je klid před bouří. Pavel Boudný už se posunul dopředu, protože ví, že se bude rozhodovat. Teď už může každý únik být tím rozhodujícím. Tady vidíme závodníky Prostějova, vidíme tam také jednoho z domácích jezdců, v tom červeném dresu nepřehlednutelný Vojta Nipl. Pokud bych si měl tipnout, tak pokud nikdo neujede, tak vyhraje Alois Kaňkovský. Alois Kaňkovský, vítěz
nebo mistr světa z Mallorky 2007 v Omniu. Pokud by zůstala situace taková, jaká je, tak spurtérem, panem spurtérem je v této skupině právě on. A navíc samozřejmě bude mít podporu svých dalších spolujezdců. Ale nepředvídejme nebo nepředbíhejme, protože ještě nám pár kilometrů do cíle chybí. A samozřejmě může ještě kdokoliv, kdykoliv odskočit a získat ten rozhodující náskok. Nyní nás tady čeká ještě pár vlnek. Nějaký ten Terezín. A budeme znát vítěze. Ve skupině to vře. Nástup stíhá nástup, útok stíhá útok. Prostě blíží se úplný závěr letošního ročníku. A hromadný pád, bohužel hromadný pád na, v podstatě v polovině této vedoucí skupiny. Hromadný pád, to jsme neradi viděli. Zatím ještě dneska nebyl, ale bohužel v úplném závěru to ve vedoucí skupině spadlo a tím pádem se na čele vytvořila asi desetičlenná skupina. Která bude rozhodovat o vítězi. Tak to jsme si nepřáli samozřejmě nikdo. Bohužel pády k cyklistice patří. Po tomto hromadném pádu si můžeme říct, jak vypadá aktuální situace. Na čele je tříčlenná skupina ve složení Michael Kukrle a Tomáš Bucháček, oba dva PSK Whirlpool Outdoor a spolu s nimi tam je také Tomáš Koudela, SKC Tufo Prostějov. Michal Kukrle, vloni závodník brněnského favoritu a vítěz českého poháru do 23 let. Tomáš Bucháček, vloni druhý jezdec českého poháru celkově a Tomáš Koudela, pražský jezdec v barvách SKC Tufo Prostějov. Bohužel jsme viděli tento nepříjemný pád a ten tedy zřejmě ovlivnil složení té stíhací skupiny, ale už předtím tedy odjeli Michal Kukrle, Tomáš Bucháček, oba dva z Whirlpool Outdoor a Tomáš Koudela, závodník SKC Tufo Prostějov. Tak a tady podle doprovodných aut můžeme si vyhodnotit následující situaci. Toto je skupina, ve které jeden z jezdců Lavi Autor, ten tuto skupinu vede. A dále dalších 6 až 7 cyklistů.
V této skupince můžeme identifikovat s číslem 103 jednoho z nejzkušenějších jezdců v závodním poli, Martina Bláhu z Dukly Praha. To je ten jezdec v tom černém dresu. Před ním jsou potom jezdci SKC Tufo Prostějov, jsou tam také závodníci z Virpulu. Tato skupinka má přibližně 10 závodníků. A toto je samé čelo závodu. Toto je samé čelo závodu. To je ta trojice, jmenovaná trojice, Michael Kukrle, Tomáš Bucháček, oba dva z Virpulu, a Tomáš Koudela, SKC Tufo Prostějov. Za nimi jede tedy desetičlenná skupina, kde jsme teda viděli také, kromě jiného, také Martina Bláhu. Ta ovšem ale bude spurtovat, dle mého názoru, až o místo čtvrté. Pro tuto trojici to vypadá totiž velmi skvěle. A zdá se, že mezi nimi se rozhodne o vítězi závodu. Trojice pravidelně střídá, pravidelně spolupracuje a tak se náskok také zvyšuje. Toto je záběr do té stíhací skupinky, kde jsme už identifikovali tedy Martina Bláhu, jedno ze závodníků s Příbrami. Jsou tam také další prostějovští závodníci. Je tam i jmenovaný Daniel Turek a také s číslem 147. To je Roman Lehký. To je ta skupina, která bude v tom nejlepším případě bojovat o místo čtvrté. A byl tam také Alois Kaňkovský. O vítězi se ale bude rozhodovat úplně někde jinde, a sice v té vedoucí trojici. Tomáš Bucháček, v loni 10. zde v Biteši, druhý v poháru. Michal Kukrle se stal v loni vítězem poháru, českého poháru, do 23 let. A Tomáš Koudela patří už řadu let k velmi dobrým jezdcům, a rozhodně bych ho nepodceňoval. V loni v poháru obsadil Tomáš Koudela celkově 8. místo. Zde na Biteši byl 31., 15. v Kyjově, 9. potom na Vyšehradské čtyřce a 3. v Blatné. 8. místo tedy v loni obsadil celkově v poháru Tomáš Koudela. Jeho jmenovec, tedy Tomáš Bucháček, skončil celkově v loni druhý. A Michal Kukrle se stal vítězem poháru
kategorie SPOA, tedy do 23 let, obsadil celkově místo 6. Na Biteši skončil loni 42. 6. v Kyjově, 7. v Chudoslavicích a 7. na Tour Bohemia. To jsme tedy představili ty vedoucí tři jezdce. My sledujeme tu druhou skupinku, která bojuje o místo 4. Tuto skupinku krásně na Terezín natáhl Daniel Turek, nyní v tom červeném dresu na špici. Za ním jede závodník Whirlpoolu a na 5. místě potom obávaný sprinter Alois Kaňkovský. Ovšem o vítězi se bude rozhodovat někde jinde. O vítězi se rozhodne mezi Kukrlem, Koudelou a Bucháčkem. My nyní na kameře vidíme sjezd té druhé skupinky směrem do Biteše, kde bude se rozhodovat o místě 4. Tam v tom červeném dresu je na úplně na levém okraji Daniel Turek. Za ním samozřejmě obávaný sprinter Alois Kaňkovský. Ale my se přeneseme velmi rychle na náměstí, protože tam se spurtuje o vítězství. A je to jasné. Je to double PSK Whirlpool Auto Hradec Králové. Víme jistě, že třetí místo obsadil jezdec SKC Tufo Prostějov Tomáš Koudela. A vítězem dle mého názoru a další jezdci, co v cíli hlavní pole přivedl, nebo tu stíhací skupinu přivedl Alois Kaňkovský, na třetím místě tam byl Martin Bláha a vítězem se stal v loni druhý celkově v poháru Tomáš Bucháček. V loni skončil zde v Biteši na místě 10. Druhý tedy v cíli odchovanec brněnského favoritu Michal Kukrle, loňský vítěz závodu nebo loňský vítěz kategorie do 23 let a třetí skončil Tomáš Koudela SKC Tufo Prostějov. Viděli jsme krásný závěr, bohužel poznamenaný tím pádem, ale ten by stejně nic nezměnil na konečném pořadí, protože ta trojice ujela ještě před tímto pádem, udělala si velmi dobrý náskok, vypracovala si velmi dobrý náskok a mezi sebou pak rozhodla o vítězi. Vítězem tedy neoficiálně Tomáš Bucháček, jeden z nejstarších jezdců vůbec v poli. Na místě druhém jeho týmový kolega Michal Kukrle, odchovanec brněnského favoritu, a na místě třetím potom prostějovský Tomáš Koudela.
Viděli jsme tedy velmi krásný závod okolo Velké Bíteše. Závod, který ze začátku, kde byli velmi aktivní s jedenáctkou závodník pražské Sparty, Jonáš Vojtěch, a s 65. Václav Nežerka, Zlavý autor. Potom samozřejmě převzali dle očekávání roli závodníci autor Hradec Králové, Virpul autor Hradec Králové. A ti také využili úplného závěru k tomu, že slavili double. V loni vyhrál Jirka Polnický, dneska tedy Tomáš Bucháček. Já vám ještě dlužím pořadí v horské soutěži, v rychlostní soutěži. Ta dopadla celkem jasně. Zkušený dráhař Vojta Hačecký získal 7 bodů. Na místě druhém jeden z hrdinů dnešního závodu, a to byl Václav Nežerka z týmu Lavý autor. Ten byl velmi aktivní a získal bodu 6, což znamenalo tedy druhé místo. A další z hrdinů závodu s číslem 11, Jonáš Vojtěch, získal body 4 a odnesl si 3. místo v rychlostní prémii. My si samozřejmě počkáme na kompletní vyhlášení vítězů. My vám děkujeme za přízeň. Děkuji především firmě Techniserv IT, protože bez nich bychom nebyli schopni tento přenos uskutečnit. Já se s vámi ještě neloučím. V každém případě vás zvu první květnový víkend na sledování buď už přímo do jevička, anebo aspoň online tady na našem serveru. Jevičko bývá vždy velmi zajímavé a, jak už tady říkal pan Dostál, řada dalších mistrů právě vyhrála v jevičku. My tedy si počkáme na vyhlášení výsledků, které vám také okomentujeme živě.